Ahoj, já jsem Honza Novotný z FG Forest. Ahoj, já jsem Petr Feršman z Abra Flexibí. A dnešní díl bude o hackování webových aplikací a hostem je Roman Kýmel z Hacker Consulting a provozovatel webu Sum.cz. Ahoj Romane, vítej u nás, představ se prosím. Ahoj, moje jméno je Roman Kýmel, ale vaši diváci mě možná budou znát spíše pod přezdívkou Kamin, pod kterou vystupuji na portálu Sum.cz, což je webový server, který se zabývá hackingem a webovou bezpečností. No a tento server vlastně provozuji už přes 10 let, ta návštěvnost tam je poměrně vysoká, patří asi k největším českým webům, které se hackingem zabývají. Do toho serveru vlastně investuju hodně času, i když ono to na těch článcích teď není moc vidět, tak snažím se tam vlastně neustále přidávat nějaký nový, snažím se, aby byl jedinečný obsah. Nicméně uživit se tím nedá. Jako v Česku nějakým takovým portálem si vydělat na živobytí to nejde. Byla jedna takže z otázek, mě zajímalo, čím se vlastně hacker nás živí. Kromě provozování toho serveru vlastním ještě společnost Hacker Consulting, která se zabývá penetračními testy a školením v otázkách webové bezpečnosti. Vlastně to školení provozuju jednak v rámci Hacker Academy, která spadá pod Hacker Consulting, a jednak jsem lektor a odborný konzultant počítačové školy GOPAS, kde také tu počítačovou bezpečnost nějak mám na starosti. Ty jsi se ještě bavili předtím o tom, že děláš i bug bounty. Určitě, když se bavíme o tom, čím si může hacker vydělat, tak bug bounty určitě patří do té skupiny, která může tvořit nemalý díl toho koláče hackera. Bohužel těch společností, které bug bounty nabízejí, tak v Česku by se dali spočítat určitě na prstech jedné ruky a v zahraničí to není o moc slavnější. Jako jsou to prostě desítky, nejsou to stovky nebo tisíce těch společností. Mě strašně těší, že na Slovensku přišla společnost Citadela s iniciativou, že opravdu oslovují firmy a nabízí jim bug bounty jako další stupeň vlastně bezpečnosti po provedení penetračních testů. A držím jim palce, aby jim to vyšlo, protože pokud to vyjde, tak si myslím, že jednak společnosti ušetří na bezpečnosti díky tomu, že nebudou muset dělat pravidelné penetrační testování. V rámci bug bounty programu jim to otestují prostě hackři a hackři budou mít možnost si legálně vydělat a rozšířit si své vlastně dovednosti. Takže na tohle se těším a můžu? Tak povídej. Jo, mě by zajímalo, nakolik tak firmu vyjdou penetrační testy. Já to teda vím, protože my se necháváme dělat, ale v porovnání potom třeba s tím bug bounty, když jsi říkal, že ušetřit, tak možná, že bychom to posadili na nějakých reálných čísel. Možná, jestli ještě můžu tu otázku zobecnit, co všechno jako majitel firmy mám dělat pro to, abych tu bezpečnost zvýšil? A z toho i vyplne teda ty penetrační testy a ceny. Dobře, ale to jsme to vzali hodně ze široka. To je hodně ze široka, ale to je to, co mě zajímá. Jako co mám udělat, aby jsme byli bezpečnější? Co máš udělat, aby váš vyvíjený software byl bezpečnější a přitom to nestálo hromadu peněz? Tak věnovat se bezpečnosti od samého začátku vývoje. Vlastně ta bezpečnost by měla prostupovat celým životním cyklem té aplikace. To znamená už od samého návrhu, kdy ještě nebylo šáhnutý na kód, tak už je potřeba myslet na bezpečnost a ten návrh vlastně konzultovat s nějakým buď penetračním testerem, nebo s někým, kdo má v té firmě na starosti bezpečnost. Už v téhle té úvodní fázi se vlastně vychytá nejvíce chyb a ošetří se, opraví vlastně zadarmo, dá se říct. Kdežto pokud nebudete tu bezpečností věnovat tu pozornost od začátku, tak vytvoříte celou aplikaci a na konci zjistíte, že to máte špatně a v nejhorším případě můžete začít celý znova, celou práci vyhodit a znova. Takže opravdu tady pro zlepšení bezpečnosti penetrační testy je to poslední.
Jo. Bezpečnost musí prostupovat celým životním cyklem. No a jak to mám dělat, když nemám bezpečnostního experta ve firmě nebo člověka, který by se na bezpečnost věnoval? Jak se tohle to jako... Určitě bych si pozval nějakého konzultanta externího, který má zkušenosti s tímhletím, protože analytici běžně prostě analyzují problém, aby ta aplikace dělala to, co dělat má, ale nepřipouští si nějaké scénáře použití prostě, které si připouští naopak ten útočník. Takže útočníkovi vždycky půjde o to, aby použil tu aplikaci úplně jinak, než jak zamýšleli ti vývojáři. A na tohle to musí prostě upozornit už ten konzultant na samém začátku. Protože on, analytik navrhne prostě software, bude vypadat takhle, bude dělat toto, a ten konzultant vám k tomu řekne, a co se stane, když vám útočník udělá tohleto a tohleto a tohleto, a vy můžete od samého začátku už navrhovat bezpečnou aplikaci. Takže určitě bych to, tenhle ten krok nevynechal, a když nemáte jako odborníka v rámci firmy, tak někoho přizval. Dobře, takže předtím, že jsme tohletou fázi prošli, co potom dál? Mluvil jsi o penetračních testech, nebo to, ještě něco dalšího? Já jsem říkal, že jsme to vzali hodně ze široka, takže těch cyklů v tom vývoji toho softwaru je několik a určitě po analýze nastupuje ještě samotná implementace, to znamená práce těch programátorů. Tady zase pro bezpečnost můžete udělat spoustu věcí a to například tím, že budete vzdělávat ty vývojáře. Pokud budete mít vývojáře, kteří sice umí programovat, ale nemají povědomí o zranitelnostech, tak vám budou tvořit zranitelný kód. Ve chvíli, kdy jednou za rok pošlete vývojáře na školení, tak vás to bude stát pachatel a on vám bude tvořit bezpečný kód, protože jednak bude vědět, jakých chyb se může dopustit a kterých se má vyvarovat, ale hlavně získá takový to myšlení speciální toho hackera, že se na tu aplikaci svoji nebude dívat jako vývojář, ale z pohledu toho útočníka a vždycky si prostě řekne a tak tady na to si dám radši pozor, protože by mi tam útočník mohl udělat toto a toto. Takže to je jedna věc v rámci implementace. Další věc je, že už v rámci implementace můžete dělat testování. A to buď unit testování, kdy můžete v různý zranitelnosti zkoušet pomocí unit testu, jestli vrací, prostě když jim tam pošlete apostrof, jestli se nevrací chybová hláška, jestli třeba, no, je toho spousta, co můžete udělat. A druhá věc, kterou můžete už v rámci vývoje udělat, tak dělat revizi kódu. To znamená, je to vlastně druh penetračního testování, akorát to není black box, ale white box, kdy ten tester dostane do rukou zdrojový kód a aniž by měl tu aplikaci před sebou hotovou, tak může už samotné ty jednotlivé součásti, třeba jednotlivé objekty té aplikace testovat a procházet si tím kódem. Ten white box je daleko efektivnější ještě než vlastně black box, protože při black boxu vy nejste schopný vejít do všech větví, které v tom programu jsou, kdežto při whitebox testování opravdu ten tester si projde všechny větve, nic neopomene a vidí tam i věci, které jinak ani zjistit nejdou. Jako, vemte si, že spousta vývojářů, ač by se to nemělo, tak bohužel se to dělá, si dávají do svých aplikací nějaký zadní vrátka. Oni to nedělají jako se špatným úmyslem, oni to dělají, aby mohli pomoct uživatelům třeba, tak si vloží speciální parametr. Například do URL si dají, že ve chvíli, kdy v URL se bude vyskytovat parametr nějaký náhodný řetězec A1, 10, 8, X, Y, Z, tak ve chvíli, kdy toto se najde v URL, tak tomu uživateli budou přidělena admin práva do té aplikace. To se fakt děje. To se děje. Já myslím, že tam se dá přidat parametr test se rovná jedna a ono to vypíše ladící údaje, kde to, samozřejmě může nějakému úniku dojít, ale že udělá i tohle. Časté, ale je i tohleto, s tím se dá setkat. A vy, když nevidíte ten kód, tak při blackbox testování to nezjistíte. Museli byste v tom URL vyzkoušet nekonečnou možností různých řetězců a prostě na to nepřijdete. Když to takhle podíváte se na kód a z prvního pohledu vidíte, že tam je tato podmínka, tak jako okamžitě si řeknete, co to je, to tady nemá co dělat. Ono se vám to může zdát jako, že
když se to nedá zjistit blackbox testováním, tak nám to nenapadne žádný útočník. Ten to taky nezjistí. Jenže vemte si, že z vaší firmy odejde nějaký nespokojený zaměstnanec a z tohohle toho tajemství se rázem může stát veřejný tajemství a najednou po internetu bude kolovat, že ve všech vašich aplikacích, když se zadá tento kód do URL, tak jste admin. Tak to by se asi nikomu nelíbilo. No, ono to tam nedávno bylo, myslím, v nějakých routerech, že jo? Tam se posílala nějaká hlavička HTTP, když tam byla, tak myslím, že jsi byl zalogovaný do administrace routeru, jo? Jo, to se bavíš o hlavičce user agent, to je taky pěkný případ. Mě by zajímalo, jak se tam toto dostalo, protože ten řetězec, který se tam dával, tak pospátku bylo edit by Joel Backdoor. To znamená, jestli to tam dal, tohle to tam asi nedala nějaká vláda, to tam jako spíš někdo vložil a nevím, jestli zaměstnanec té firmy, nebo jestli to někdo hackl při vývoji a pozměnil ty kódy, ale je to pěkný případ. No. Já musím říct třeba s Flexibí, že jako samozřejmě nám se stalo, že se jako unikly data klientů, ale vždycky to byli jejich zaměstnanci, že prostě opravdu jako největší riziko jsou ty zaměstnanci a jednu tu firmu to málem položilo, jako že opravdu obchodní ředitel vynes data a založil si novou vlastní firmu, která dělala to samý jako ta původní, takže opravdu ty zaměstnanci, to je ten největší problém. Že to se jako úplně zabránit nedá, kromě toho, že budeš jednat férově se svými zaměstnanci. No tak jasně, a druhá věc je udělat to, postavit celou firmu tak, aby ti tolik nevadilo, že o ty data přijdeš, jo. Že prostě nemá být závislá na tom, jestli prodáváš o 3% levněji než konkurence, ale o tom, že máš přidanou hodnotu. Ale ještě k tomu black boxing, white boxing, já mám takovou příhodu vtipnou, jestli můžu říct. Můžeš, ale já tam taky nebudu odbočovat. To jsme měli ve Flexibí, my máme certifikační systém jako licenci udělaný tak, že tam je normální XML, který je elektronicky podepsaný. Jo? A dlouhý léta, jako několik let to fungovalo u klientů, samozřejmě jsme měli jednotkový testy, který testovali, jestli to funguje. Co se ale nestalo, nám jeden klient zapomněl zaplatit o prodloužení legislativní změny. A protože to udělal v pátek večer, najednou zjistil, že potřebuje za DPH, tak napsal maila. Dobrý den, odeslal jsem vám peníze, ale protože už mi to nefungovalo, tak jsem si tu licenční soubor změnil a teď mi to jede. My jsme koukali jako co, jak se to mohl jako změnit, když to elektronicky podepsali. A pak jsme zjistili, že v jednotkových testech se to jako testuje, ale té samotné aplikaci se neprováděl, jako tam se provedla kontrola toho, ale s výsledkem se nic nedělalo. Takže by se prostě dlouhý léta, co mě překvapilo, pak jsme si udělali jako, že jsme to opravili a když to nesedělo, to má bylo tomto, tak nám to poslalo na prášení, jako požadavek na server a dva klienti to normálně ukradli. Jako z tisíců to ukradli dva klienti, to znamená, mě strašně překvapilo, že vlastně naši klienti vůbec to nekradou. Byl jsem zklamaný, ale nekradl. Prostě teď, platili za to. Teď jako jsem čekal, co z tebe vyleze, jestli dva je moc pro tebe nebo málo. Málo, ne? S tímhletím příkladem si mi taky nahrál ještě, protože takových příkladů mám opravdu jako plný kapsy. Tak povídej. Jako to se opravdu člověk setká v aplikacích například s tím, že všichni znají formulář pro změnu hesla. Je tam políčko, zadejte aktuální heslo a zadejte dvakrát vlastně nové heslo. Tak aplikace poměrně velkých firem, tak obsahovaly zranitelnost, která, když jste do toho políčka pro původní heslo zadali špatný, nebo nezadali nic, tak vám to napsalo, že to je špatně. Ale když jste pozastavili ten požadavek a vyhodili celý ten parametr pryč, tak vás to pustilo změnit heslo. Jo, takže oni tam měli nějakou podmínku, pokud existuje staré heslo původní, tak ho kontrolují, a pokud ne. Tak to bylo udělané asi kvůli tomu, aby admin mohl měnit cizím heslo. Třeba. Tak tam udělali, a ten nezná to z původní, že jo? Nebo všichni známe CSRF tokeny. Všichni se podíváme na formulář, vidíme, co možná takhle, možná ještě zmiň trošku krátce, co to je. Já myslím, že se k tomu ještě dostaneme. No, my jsme neplavali. Každopádně věřím tomu, že spousta uživatelů nebo diváků bude vědět CSRF token, co to je. A spousta formulářů to má, že? Podíváme se na formulář, vidíme token, je to bezpečný. Zkoušeli jste někdy ten token pozměnit, jestli je opravdu kontrolován na straně serveru? Mnohdy je to tam opravdu jenom jako pro krásu a nikdo to nekontroluje. Tak to je docela. Takže prostě já si vždycky myslím, že tyhle ty věci se jako udělají jednou v tom celém frameworku a že v tomhle se chyby nedělají, že se dělají jako spoustu takových těch výjimečných případů. Jo, jako vývojáři jsou schopní občas zajímavých věcí. Hele, já bych možná se vrátil teda k tomu, co jsme probírali na začátku. Z pohledu teda majitele firmy, co se pro to dá dělat. Jasně, skončili jsme u toho whiteboxu. Whitebox.
A stejně si neodpustím ještě jednu historku. nebo takhle historku. Já jsem se bavil o těch parametrech Voodoo. To nezjistíte blackboxem, ale jenom tím whiteboxem, takže ten whitebox je efektivní. Mnohem častěji, ale ty vývojáři ne, že by si dávali takhle parametr do URL, ale mají tam nějaké heslo přístupové superadmina, kde opravdu to mají zakódovaný natvrdo v tom kódu, třeba to není ani v databázi, ale v tom kódu, takže když použije na přístup do administrace to svoje heslo, tak se tam dostane. To zase zjistíte jenom tím whiteboxem. A já jsem teď nedávno zjistil, že opravdu nadnárodní několik společností tady, prostě velký společnosti s miliardovýma obratama, tak si pořídili prostě redakční systémy, kde takhle jako tam ten uživatel, administrátor, co to vytvořil, tak tam má natvrdo takhle to heslo, dostanete se tam všem. To heslo je asi pětiznakový, jo, a můžete prostě schazovat weby fakt miliardovým společnostem. Takže tohle to opravdu whitebox neměl by chybět. Dobře, tak po whiteboxu, co dál? Přichází na řadu teda nasazení a tam přistupují teda testři s tím svým penetračním testováním ve formě blackboxu. Co to je ten blackbox? Vlastně tester se posadí gotové aplikaci, má ji před sebou, stejně jako ji bude mít před sebou útočník, až to bude vyloženě zveřejněný. A ten tester se snaží tu aplikaci napadnout. Co to znamená vlastně pracovně? Tak to znamená zmapovat celou aplikaci, zjistit všechny její stránky, zjistit všechny její vstupy a do každého vstupu naflákat 100 různých řetězců a dívat se na reakci toho serveru. Tady už z toho vyplývá, že by se na to hodil nějaký automat, což my se bavíme vlastně teď o ceně, tak byla ta původní otázka, takže ono bude záležet, jestli to ten tester bude dělat manuálně a bude tam do každého vstupu vrážet manuálně těch 100 řetězců, které by mohly nějakou tu chybu vyvolat, nebo jestli na to pustí automat. Ve chvíli, kdy tam pustíte automat, tak ten automat nemá za 2 hodinky co dělat. A ten test může vidět, já nevím, do 10 000 třeba. Mm-hmm. Když to budete dělat manuálně, budete tam mít, řekněme, 100 vstupů krát 100 řetězců do každého, tak zjistíte, že na tom strávíte bez problému v kuse 14 dní testování. A to se samozřejmě prodraží. Takže ta cena, když byla konkrétní otázka, tak se pohybuje opravdu v závislosti na tom, jaký je to typ testu a potom, jak je veliká ta aplikace. Pokud se bude jednat o nějaké statické stránky, kde je jediný formulář kontaktujte nás, tak tam počítejte s cenou do nějakých 5 000 korun. To opravdu není nějaká horentní suma, že by si to normální malá společnost mohla dovolit. Mám otázka, že statický web je potřeba testovat, když má formulář kontaktujte. To jde proti spamerům. Spousta webů je tvořena jedním formulářem a najdete tam tolik zranitelností, že byste se divili. Tak za prvý neušetřený proti CSRF, tak jim to můžete spamovat. No. Za druhý cross-site scripting reflektovaný. Ukládá se to do databáze, SQL injekce. Prostě těch chyb tam může být tolik, že ano, stojí za to testovat i tyhle ty weby. Tak, to jsme si byli teda u těch malých webů. Potom máte nějaké e-shopy v řádu, já nevím, 20 stránek, ale už tam těch formulářů je víc, je tam nějaká administrace toho e-shopu, je tam přihlašování uživatelů a už je to prostě komplexní aplikace, tak tam počítejte s cenou v řádech 10 000 korun, takže plus minus kolem 50 000. Mm. Když máte potom nějaké sofistikované řešení, kde už máte opravdu 100 stránek a jsou to fakt 1000 vstupů, tak tam se to může pohybovat v řádech 100 000 ty testy. Jo, takže... A kolik je tak typická cena jako za ty testy obecně? Jako něco 10, 50 podle těch skupin? No, potom ještě záleží taky, kdo vám to dělá. Můžete najít studenta, který vám udělá e-shop za 5 000, kontroluje a máte hotovo. Můžete si najmout firmu, která vám tu stejnou práci udělá za 1 000 000. A v mém případě takový e-shop prostě na těch 40-50. Takže jo, ten e-shop je takový dobrý příklad, protože každý si dokáže představit e-shop, takže to rozhodně. Hlavně tam jako prokazatelně z toho můžou být nějaký ztráty. No, ještě jsem se chtěl zeptat u toho whitebox testování. Tam dá se nějak říct jako třeba podle počtu řádek, jako jak dlouho tenhle ten scan, to už se jako nedá dělat automatizovaně, asi ne? Jako existují také automatizované nástroje, které se dívají, jestli někde nepřetíká paměť, jestli jsou
inicializované proměny všechny a podobně, takže automaty také existují. Na počet řádků vám tohleto neřeknu, nikdy jsem to jako tímhletím neměřil tu cenu. Jo, takže je to spíš jako, že podle té aplikace vyloženě, co to dělá, je to vždycky o dohodě. Jo, tak a dá se teda i zpětně, prostě, když je hotová, jako mělo by se to v průběhu, chápu, ale když už prostě člověk má nějakou hotovou aplikaci, prostě 40 000 řádků a spol, tak takhle to jednorázově jako projít testem a pak je to jako by... No to právě... Tak udělat review 40 000 řádků, to je dost... Takhle. Měli jsme white box, měli jsme black box a řekneme si ještě o třetím typu, kterým je grey box. To znamená něco mezi. Je to vlastně forma black boxu s tím, že když ten tester narazí na nějakou část té aplikace, která se mu zdá zajímavá, že by stála za blížší průzkum, tak si vezme k ruce ty zdrojáky a prozkoumá jenom tuhle tu konkrétní věc. Mm-hmm. Takže to potom je takový dobrý kompromis. Mm. Jo, to přesně na to jsem narážel. To samý asi vždycky asi stojí za to zkontrolovat, jak je řešený přihlašování a tyhle věci okolo uživatele, i kdyby se tam nic nenašlo. Třeba při tom blackboxu budete testovat to přihlašování nebo registraci. Vy zjistíte, že ano, je dobrý, vyžadují komplexní dlouhý hesla. Ale vy nevíte, jak je ukládají do databáze, jestli v plaintextu nebo ve formě hashu. Mm-hmm. Takže tam šahnete do toho zdrojáku, podíváte se. MD5. Jasně. Stále vede. Stále vede, no, to už snad, už doufám, že už lidi... A teď, když jsme se přehopli přes ty penetrační testy, tak teď teda ty bug bounty. Cena tě zajímá? To by mě zajímalo, přesně. Pokud, kdy se to vyplatí, jako kdy se vyplatí penetrační testy, kdy už přejít k tomu bug bounty, a nakolik jako to vychází, teď už zhruba víme, jak... Rozumím, teď my vlastně pokračujeme stále v tom životním cyklu. Já jsem se zaměřil na myšlenku a ty se snažím držet. Mě už utekla. Takže jo, jasný. Penetračníma testama to nemá končit. Penetrační testy byste měli dělat opakovaně, protože jednak vy tu aplikaci postupem doby nějak stále vylepšujete, takže ten kód se mění a vy tam můžete zanést nové zranitelnosti. A druhý důvod je, že se mění i útočníci a mění se prostě známé typy těch útoků. Takže to, co je bezpečný dneska, neznamená, že za rok bude bezpečný stále. Tím pádem vy byste penetrační testy měli dělat opakovaně, ale teď je otázka, jestli se vám to vyplatí. Pokud máte opravdu velikou aplikaci a vy vypláznete několik set tisíc za to její otestování a teď za rok to budete dělat znovu, ale přitom víte, že už to máte otestovaný, že jste to nějak moc neměnili, ale prostě ty testy uděláte a ten penetrační tester vám řekne, je to v pořádku, nic jsem tam nenašel a vy mu stejně zaplatíte ty 100 tisíce, protože on tu práci odvedl. Je tady alternativa ve formě právě těch bug bounty programů, kdy společnost si určitě v první řadě si musí, než vypíše bug bounty program, nechat udělat ty penetrační testy, aby to neměla fakt děravá, že jí to hned někdo schodí. Takže udělá si společnost penetrační testy a potom vypíše bug bounty program. To znamená, že dá veřejnosti na vědomí, že hackři můžou beztrestně testovat zabezpečení té aplikace a ve chvíli, kdy tam zjistí, že tam je nějaká zranitelnost, tak ať jim to nahlásí. Pro ty penetrační testry, nebo hackry spíš v tomto případě, je to lepší, než někde potom vykrádat databázi a tu prodávat, zveřejňovat, protože tím se jednak vystavují trestnímu stíhání a jednak je to takový pochybný, jako málo kdo na to má nervy. Takže takhle tím, že to můžou beztrestně oznámit, tak jim společnost za to oznámení nabízí nějakou odměnu. A tím pádem ta společnost platí jenom za skutečně nalezené chyby a ne za provádění penetračních testů, které vlastně jenom řeknou, že je to v pořádku. Takže tím je to stále udržitelný a vyjde to mnohem levněji než samotný to testování od vlastně na objednávku. Opakované, tak ať to dotáhnu do konce tu větu. No a nakolik potom to bug bounty přijde, tak záleží, kolik si firma může dovolit. Jo, vy můžete vypsat bug bounty a jako odměnu dávat děkuju.
i tak najdete spoustu lidí, kteří prostě chtějí beztrestně hledat, aby se procvičili, nebo si to chtějí prostě někde vyzkoušet, jestli najdou chybu. A za to děkuji, prostě jsou rádi, jo? Protože mají si to kde vyzkoušet. Vy je za to nebudete žalovat. Pokud budete nějaká velká firma, kde opravdu jste ochotni vyplatit 100 tisíce za nalezení nějaké kritické chyby, tak klidně vyhlásíte takový bug bounty. Vidíme to například u Google nebo Facebooku. Prostě ve chvíli, kdy jim tam někdo najde nějakou kritickou zranitelnost, tak ten člověk potom nemusí do konce života pracovat. A můžu se ještě zeptat, když to dávám zadarmo, jako případně kolik mám platit, aby to pro ty hackery jako bylo zajímavé. To znamená, když samozřejmě čím víc zám, tím víc se jich na to podívá. Že? A když řeknu, že zaděkuju, tak možná se mi tam někdo na to koukne, možná vůbec nikdo. Tam je spíš problém, že vůbec nebudu vědět, co se mi tam koukli. Aby se jako nestalo, že si jsem vydal bug bounty, akorát, že to vlastně neznamenalo nic. Kolik je dobrý platit, jakým způsobem? Zase záleží, jestli jste zahraniční firma, která hledá hackery po celém světě. Tam je asi situace jiná než u nás. U nás ty odměny se pohybují v řádech tisíců korun za nějaké ty časté nepříliš kritické zranitelnosti, jako je clickjacking, cross-site request forgery, cross-site scripting, tak to máme v řádu tisíců korun. Ve chvíli, kdy se budeme bavit o vzdáleném spuštění kódu, o SQL injekci a podobně, tak v řádech 10 000. Ale záleží samozřejmě na té společnosti. Ona si musí sama rozhodnout, jestli se jí to vyplatí. Jestli třeba u nich databáze pro ní má hodnotu třeba tisícovky, tak proč by vyplácela 10 000. Tak je to o tom poptávka, nabídka a když dám málo, tak mi to nikdo dělat nebude, že jo? Ale jak jsem říkal, jako možná byste se divili. Jako, jo, asi do toho nepůjdou profíci, kteří mají práce dost, ale najde se spousta lidí, kteří na to rádi kouknou i zdarma. Mm-hmm. Je to zajímavá úvaha a ty částky ani nejsou tak jako astronomický, že se to dokáže představit, že by. Třeba, že je to důležitý. Se docela líbí, jak v novinách vždycky, když, nebo často v poslední době, když se mluví o hackingu, tak tam je u toho, jako, že to bylo DDoSovaný, jo. Třeba Anonymous, teď nedávno, myslím, zrovna něco takového bylo. A já si říkám, ale DDoS jako zas až tak velký hacking není, to zvládne jako s kreditkou poměrně jako každý druhý člověk. To, jak se na to díváš ty? Záleží, jaký je to útok. Jako, pokud je to vyloženě zahlcení linky, tak tomu se moc bránit nedá a dá se to považovat za srabárnu. Nicméně, pokud vyloženě je to nějaký sofistikovaný útok, který zabrání, zabrání prostě přístupu na web díky tomu, že jste někde odeslali nějaký speciální požadavek, tak je to považovaný vlastně za normální zranitelnost jakákoliv jiná. A může jít třeba i o nastavení serveru. Já nevím, jestli vám něco říká útok Slow Loris. Jasně. Poměrně známý, kdy vydosujete server mobilním telefonem a nemusíte ho vlastně nějak zahlcovat. Vy tam otevřete spojení, vlastně řeknete, jdu ti posílat post požadavek. Ten post požadavek bude mít délku třeba 4 mega. A vy tam pošlete v těle toho requestu jenom 1 byte. Teď ten server bude třeba minutu a půl čekat, než vy mu pošlete ty zbývající data, ty 4 mega. No tak vy mu za minutu a půl, než vyprší ten timeout, pošlete druhý byte. No a tomu serveru se protáhne ten timeout do další minutu a půl, pošlete další byte. No takže server bude čekat, než dostane třeba x dní, než dostane celý ty 4 mega. A vy, když to takhle otevřete těch spojení 10 000, tak vyloženě ten server bude jenom čekat na ta vaše data, nikdo jiný se tam nedostane. I tohle to je srabský, ano, ale už to má nějakou logiku, jakože máte špatně nastavený ten server, můžete se bránit, neudělali jste to. Jo, takže je to útok jako jakýkoliv. A třeba v případě, že mám Apache, co jsou možnosti obrany? Existuje modul. Jo, takže spuštění modulu tomu zabrání, ta obrana opravdu není tak složitá, jak bylo před pár lety. Před pár lety jste obranu proti Slow Lorisu museli kupovat hardwarové zařízení za 100 000. Jo, dneska je to opravdu v pohodě. Akorát, že ve chvíli, to jsou 10 000, tak stejně narazím na limity na connection na tom systému, takže já si myslím, že většina systémů dneska na Slow Loris je jako... Já souhlasím, že... Že tak... protože to jako 99%, kromě několika klíčových velkých webů, na to bude citlivý. Jako. Souhlasím. A ono je jedna věc, je ten upload, ale pak je ještě Slow Loris jako na downloadu, že jo.
A tam zase ještě jako ten upload ještě se dá nějakým způsobem na download je horší. Potom ještě hlavičky, můžete taky posílat pomalu, je tam těch variant. No nebo pak, když tam je nějaká statistika, která se počítá 3 vteřiny, tak to je typicky další takový příklad. Jako. Se ještě líbilo, to je zase úplně jiný druh, a to je vydosování toho systému přes XAML Entity. Jestli je to příklad dostatečně. Ano, když vezmeš třeba, bereš XML soubor od, jako uploadovaný od někoho prostě z externího zdroje, tak tam vlastně přes entity, že jo, klasika entita, to je zástupný v podstatě, jakoby znamená proměna uvnitř toho XMLka, tak tam se dá udělat jakoby pseudo rekurze nebo minimálně násobení, jo. Že vlastně tam máš entitu, která se odkazuje na další entity, ta se odkazuje na další entity a ta poslední entita na konci má prostě třeba 100 znaků. Jenomže když se to vlastně takhle jako znásobí, tak nakonec ten parser pro zpracování potřebuje jako enormní množství paměti a jako i mu to asi trvá, jo. Takže teď, když to pak jako pak pustíš jenom párkrát, aby si schroustal tohle XML-ko, tak to jako nevydrží. Přitom je to jako jednoduchá věc a na druhou stranu z hlediska programátorského strašně blbě tomu budeš zabraňovat. Musíš to už toho parseru vypnout, no. Nejlíp. Úplně. No. Což asi myslím, že většina neudělala. Jako. Já jenom doplním teda, že konkrétně tenhle útok se jmenuje Miliarda LOL a přemýšlím 2 roky zpátky, tak byla zranitelnost nalezená v Drupalu, takže to snad žádný Drupal neběžel v kuse víc než hodinu. To jako padalo po celém internetu. Že, no jinak v těch XML entitách, tak tam je ještě další varianta, to jsou ty externí entity, kdy vy načítáte soubor a necháte načítat třeba def null nebo podobně. Jo, takže do nekonečna prostě načítat. Spíš def zero je lepší, ne? Def null má konec totiž. Def null, když se čte, tak je zero hned. Nebo random, pardon. Jo, def zero, tam čte nuly, no. Jo, to máte nekonečný soubory a ono to furt čte. Takže taky pěkný příklad. Tak to je dobrý, no. To mě nenapadlo. Jako no, my máme ještě pořád v tudu proskoumat, jaký jsou vlastně možnosti toho parseru, který používáme. To jste měl říkat. Protože, to vystříhneme. Protože to jsou, tam jsou i věci, jakože některý parsery umějí jako spouštět hobby, volat externí entity úplně, takže to... No, jako spouštět, ano. Na Facebooku byla nalezena zranitelnost v externích entitách, kdy útočníci mohli opravdu spouštět příkazy operačního systému na těch serverech. Jenom podvržením XML souboru. No, oni jako ty PHP parsery XML, myslím, umějí i spouštět jako PHP, že jo, sami v sobě, ne? Na nějaký to ne, tam je to trošku jinak. PHP spouštět neumí, oni umí buď načítat lokální soubory z toho disku a odesílat útočníkovi, nebo umí spouštět ty příkazy operačního systému. Jo. Jo, spouštět jako to PHP, to ne. Ale jako když už jsme u těch XML, tak jako proč se nezmínit dál, že pěkný příklad je, že XML parsery máte v podstatě všude. No. Všechno, co umí zpracovat XML, má v sobě zabudovan XML parser. Webový prohlížeče, když máte lokálně na disku uložený XML soubor, otevřete to v prohlížeči, tak on se vám ukáže už zpracovaný tím parserem. No a třeba prohlížeč Safari, tak ten měl takovou vlastnost, že vám krásně, vy jste otevřeli XML soubor útočníka, jenom jste navštívili někde na webu, ono to přečetlo vaše lokální soubory z disku a odeslalo útočníkovi. Takže jenom otevřením XML souboru na internetu. Některé zranitelnosti jsou fakt pěkné. To je pěkný. Ne? To mě nikdy nenapadlo. Jako já vím, že tam ty entity jsou, ale nikdy mě nenapadlo, že se dají použít na to multiplikaci toho. Hele, teď možná teda změním téma. Taková ta klasika, která se probírá, jsou jako OWASP Top 10 Threads, který se jako v průběhu času trošku mění, ale jsou tam prostě... To je SQL Injection nebo PHP Injection, to je jediná změna jako. Ale jsou tam stálce. SQL Injection. To asi nemá smysl jako zabíhat do toho potom v druhém videu, který bude potomhle následovat, jestli se teda povede nahrát, tak bychom chtěli mít jako praktický útoky SQL Injection a tam je krásně vidět, co se všecko dá. To je ten nejlepší na praktickou ukázku. A mě by zajímalo, jestli třeba je vidět nějaký posun. Přece jenom relační databáze, to je pořád jako jednička, ale hodně se teď začínají používat jako NoSQL databáze, které jsou jako navrhované principálně jinak. Objevují se útoky tady na tyhle NoSQL databáze, oni mají taky interpretovaný query language, ale jinak, a ten návrh je zase, že jo, navrhovali to o několik let později, takže jakoby on je si myslím i lepší možná, ne? Nemá takovou
Rozhodně je to daleko bezpečnější, nicméně nějaké zranitelnosti se k tomu také dají najít, nicméně necítím se tady jako odborník, abych o tom dokázal nějak dlouze povídat, takže tohleto téma bych si dovolil radši opustit. Oni většinou mají výrazně jednodušší ten query language, jako jo, než máte SQL, takže ty možnosti jsou výrazně omezenější. Ale zase, pokud tam někdo skládá řetězce a nebinduje ty parametry, tak je tam to samý, jako jo, že vypíšu i data, na které nemám právo. Jako. No a potom, já nevím teda to pořadí v tom v top 10, vím, že hodně vysoko je XSS. No první je injection, no. Pak jsou cross-site scripting. Tam já vždycky mám nejlepší to, že vkládám ampersand a mp středník. A když se to neukáže, ukáže se jenom ampersand, tak už to mám jako. Co se týká této desítky, to pořadí se mi zdá divný. Jo, jako cross-site scripting prostě, ukažte mi web, kde cross-site scripting není, najde to prostě skoro všude. Jo, to nevím, jestli někdo už naprogramoval aplikaci, kde by cross-site scripting nebyl. Takže to by rozhodně mělo být to, jako v této desítce na prvním místě. Co se týká těch injekcí, kam spadá třeba ten SQL injection, tak tam bych to viděl, že zranitelný je pouze každý pátý web. Jo, tak, to teda není žádná sláva, protože když si uvědomíte, že každému pátému webu jste schopni vybrat databázi a to i v případě, že ten web je dobře zabezpečený, že si opravdu dali vývojáři práci, aby tam nikdy tu chybu neudělali, tak to dají na web s ostatníma službama, které jsou zranitelné a vy jim tu databázi vyberete obklikou. Takže... To jsem taky chtěl, no, že dost často je třeba dobře zabezpečená ta aplikace, ale web té firmy není a cookies jsou nastaveny pouze na tu jako doménu firma.cz. A tím pádem se dá třeba ukrást jako session taky, protože se to prostě zkombinuje a udělají to blbě. Jako. Jo, ale co se vyloženě té SQL injekce týká, tak tam opravdu si vemte, že unikají denně hesla po 10 000, 100 000, milionech. To prostě tvoří jako nemalou částku trafiku na internetu, jenom krádež hesel, jak to putuje k útočníkům. Jo, každý pátý web je prostě hrozný. Nemalý procento těch webů opravdu používá ještě, že ukládá hesla v plaintextu. Jo, to je prostě něco neodpustitelného. To je no. A ona, myslím, že už je odpustitelná i ta MD5 jako dneska. Protože Google to umí pro většinu hesel, takže opravdu stačí vzít tu hash, poslat ji do Google a on najde normálně z databází to přeložený hned. Jako. Takže MD5 už v podstatě není vůbec bezpečná. Jako. A ještě k tomu XSS-ku, že jsme to nakousli. Tam jako z mýho příkladu, jako člověk sice ví, co to je, ale myslím si, že to programátora má jako dost podceňovaný riziko. Samozřejmě stored XSS, to je bez diskuze, že to je velký nebezpečí, ale třeba jako osobně jsem dost podceňoval jako Reflected XSS. Já ho možná jenom, jestli to můžeš vysvětlit a schválně potom trošku zabrousit na téma toho Reflected XSS. Já možná pro diváky teda přiblížím i to persistentní XSS. Představte si, že máte ve webové aplikaci možnost vkládat třeba diskuzní příspěvky pod články. A co se stane, když vám vlastně útočník vloží do toho diskuzního příspěvku HTML kód? Tak on je schopný vám rozhodit vlastně tu zobrazenou stránku, že každý, kdo si ji zobrazí, tak místo toho diskuzního příspěvku tam uvidí prostě nějaký ty vložený HTML, ne kódy, ale už provedený, vlastně zpracovaný tím parserem. A ve chvíli, kdy tam ten útočník vloží skripty, tak každý, kdo navštíví tu stránku, tak se mu spustí ty skripty v prohlížeči. Což je opravdu hodně velký riziko, protože ty skripty jednak umožňují krást ty relace. Takže určitě je potřeba to ošetřovat například tím, že budete chránit cookie, kde je uložená sešna příznakem HTTP only. Ani toto ale nemáte úplně 100% řešení, protože existují zranitelnosti jako cross-site tracing, kdy to stejně ukradnete, i když je to chráněný. Nebo můžete uživatelům pomocí cross-site scriptingu ukrást zapamatovaná hesla v prohlížeči, což je taky docela velký problém. Tohle ještě pořád není řešený přímo tím prohlížečem, že by... Ne a nemůže být. Protože ono, když je to LastPass, tak to je normálně rozšíření. Jako. Vy to nevykrádáte z toho úložiště toho prohlížeče, ale co udělá prohlížeč, když vy navštívíte tu konkrétní stránku, kde máte uložené heslo, tak ten prohlížeč vezme vaše jméno, heslo a vloží to do toho formuláře.
a vy si jenom počkáte na tuhle tu chvíli a tím vaším skriptem přečtete údaje v tom formuláři a odešlete útočníkovi. A tam ještě třeba, když člověk používá to prohlížeč, tak to jako vlastnost prohlížeče, tak to jde, by třeba šlo dát, jo. Ale LastPass a podobně normální rozšíření, který modifikuje tu stránku. No a tam už neví, no, že to já jsem si spíš myslel, jako, že by z JavaScriptu nešla přečíst hodnota z password jako políčka, ale ono tam jde asi, ono by stačilo změnit jenom form action a poslat si to někam jinam, nebo... Tak, nebo type změnit už... na chviličku, přepnu, přečtu, přepnu zpátky, jako. A je vidět, že možnosti cross-site scriptingu jsou neomezené. A je pravda, jak to tady padlo, je to opravdu strašně moc podceňovaný. Vlastně, když jsem si kladl otázku, proč na to vývojáři tak kašlou, tak vy, když se podíváte do libovolného materiálu studijního, kde se o cross-site scriptingu píše, tak všude je uvedeno vlastně jako příklady. Alert 1, taková ta vyskakující jednička. A ono, nechápu, ale asi vývojáři podlehli dojmu, že cross-site scripting je ta vyskakovací jednička. A oni to díky tomu podceňují. Říkají si, tak ať mi tam ta jednička skáče, když mi tam někdo dá, to smažu a bude to v pohodě. Ale o té jedničce to fakt není. Jako bude-li na to čas ve druhém díle, tak se podíváme na nějaké nástroje, které umožňují ovládat webový prohlížeč oběti vlastně online. Jo, takže ty útoky jsou opravdu hodně závažné. Tak, ale já jsem odbočil, posuneme se dál. Ty jsi se mě ptal na reflektovaný cross-site scripting. U toho reflektovaného způsobu tam vy nemáte možnost uložit něco přímo do té databáze na ten server, ten diskuzní příspěvek nebo tak. Ale reflektovaný znamená, že vy odešlete ten váš skript na ten server. Ten skript vezme, teda server vezme ten váš skript, zakomponuje ho do obsahu stránky a vrátí vám to tu stránku s tím skriptem. Takový častý příklad je třeba vyhledávání. Vy když do vyhledávání napíšete, nevím, slovo klarinet a na tom serveru nebude to slovo nalezeno, tak se vám vrátí věta. Na váš hledaný výraz klarinet nebyly nalezené žádné výsledky. Takže tady je vidět, že vy jste odeslali slovo klarinet, server ho vzal, zakomponoval ho do té věty a vrátil vám tu zpátky tu větu. Takže vy, když budete hledat skript, tak dáte vlastně do toho vyhledávání ten skript, tak vám server vrátí na váš dotaz skript, nebyly nalezeny žádné výsledky a protože to nebudete mít došetřeno, tak prohlížeč nebude schopen zjistit, jestli ten skript tam dali vývojáři nebo nějaký útočník. Jo. Takže se vám to potom spustí v prohlížeči. Tady je spíš teď taková otázka, jako dobře, ale to tam musí poslat sám ten uživatel a jemu se to spustí. A to je přesně to, co já jsem s tom dlouho žil, že tak jako jestli si chce ubližovat sám sobě, tak ať si ubližuje, že jo. Typický imagostracie, takovej scénář. Ale to máš pravdu, takhle to opravdu, když tak nad tím přemýšlím, tak to už jsem slyšel od spousty vývojářů, no. Že oni tak fakt uvažují, jakože vy jim nahlásíte chybu, reflektovaný XSS, a oni vám řeknou, a co, tak to tam jako bude ten uživatel vkládat, jako si to tam vloží, ale o tom to fakt není. A vlastně ono stačí, když to bude odesílený getem, tak vlastně máte ty parametry, co se odesílají v URL za otazníkem. Takže potom stačí udělat jednoduchý odkaz, který vlastně útočník připraví, odešle té oběti třeba mailem a ta oběť jenom klikne na ten odkaz a tím odesílá ten skript na ten server a už se jí to spouští. To je jedna varianta. Nebo může to být klidně i postem odesílaný, že útočník pošle oběti odkaz na svůj web, ta oběť, když přijde na web útočníka, tak vlastně už jenom tím, že ho navštíví, tak ta stránka už může sama, buď Ajaxem, nebo spíš nějakým formulářem, který se automaticky sám odešle, odeslat ten post požadavek, včetně těch skriptů. Tam se to na straně serveru zakomponuje, vrátí zpátky, takže to je častý zneužití všech formulářů. Ono víceméně formuláře máte zranitelný. Opravdu doporučuji občas na webu vyzkoušet, vložit apostrof, uvozovky někam do formuláře a stačí se podívat, jako, co to dělá. Dobře. Takže i tím reflexním nebo reflektovaným XSS se dá vybrat prostě heslo toho uživatele. Dá, určitě. Typicky se dá session, že se prostě ukradne sezení. Ty útoky jsou vlastně úplně stejný. Jestli je to persistentní nebo reflektovan, tak ten útok bude mít stejný cíl. Co je u toho reflektovaného takový posun v bezpečnosti? Takže webové prohlížeče vlastně implementovali XSS filter, protože bylo jasný, že už prostě cross-site scripting přeruce a všem přes hlavu. Že vývojáři to nedávají, tak se do toho obuli sami prohlížeče, vytvořili XSS filter
A vlastně ten prohlížeč, vy když odesíláte nějaký požadavek na server, tak ten filtr v tom prohlížeči se podívá. Není náhodou v tom požadavku nějaký skript? Když ho tam najde, tak si to zapamatuje a počká si, až se vrátí odpověď toho serveru. A ten filtr se zase podívá do té odpovědi. Není tam náhodou takový skript? A když tam je ten stejný skript, co se odesílal na ten server, tak se vyruší. Takže třeba Chrome nebo Internet Explorer, který tenhle ten filtr mají, tak tam ty reflektovaný cross-site scriptingy víceméně není možný použít. Takže zranitelní jsou potom spíše uživatelé Firefoxu a takových prohlížečů, které to nemá. Tyhle filtry se ale zapínají nějakou hlavičkou. Jsou automaticky zapnutý a můžeš je hlavičkou vynutit, jako zapnutí, když je má člověk vypnutý. S tím ještě možná je věc, a to je Content Security Policy. Content Security Policy je další úplně skvělý tah, co vlastně je to bezpečnostní politika, která musí být implementovaná, vlastně ona je implementovaná její podpora v prohlížečích zase. Není to tak dávno, co to tam vzniklo, nebo v podstatě je už ve Firefoxu 4 byly ty první vlastně pokusy o tuhletu politiku, ale ten Firefox 4 zůstal osamocen. Prostě žádný prohlížeče ho nějak nenásledovali v té politice, takže to nikdo moc nepoužíval. A teprve později, já bych teď kecal, Internet Explorer 10, nevím, jestli Chrome 25 a Firefox 40. Dneska už to prostě umí. Dneska, jako už je to pár let, už to bude, co prostě ty prohlížeče tohle tu podporu mají. A vy musíte zase jako vývojáři, ale implementovat, udělat změny ve své aplikaci. Co takové změny obnáší, nebo co dělá vlastně ta politika? Ta politika zakazuje spuštění veškerého JavaScriptu, veškerého v úvozovkách, v těch vašich stránkách. To znamená, že vy nemůžete už dělat přímo vložené skripty, jakože začátek skriptu, teď ten kód a konec skriptu, tak toto nemůžete dát do té své stránky. Nemůžete používat ani nějaký ovladače událostí, na kterých jsme zvyklí, on-click, on-mouse-over a podobně k těm prvkům. Prostě nejde to. Tohle to všechno ta politika zakazuje a jediné, co máte povolené, tak je vkládat externí skripty. Kdy vy napíšete skript src a uvedete, odkud se ten skript načte. No a ta politika, tak vy tam vlastně definujete, kde je to povolené úložiště těch skriptů. Takže vy definujete nějakou adresu a z té se můžou stahovat skripty, ale od nikud jinud. Takže útočník, když vám dá do diskuze nějaký přímo vložený skript, tak se to nespustí. Když vám vloží do formuláře nějaký atribut, jako ukončí value a dá tam onclick, tak se to nespustí. Když vám tam vloží externí skript, který se bude načítat z webu útočníka, tak se taky nespustí, protože není v tom povoleném úložišti. A jediný, komu se teda podaří spustit skripty, je ten vývojář. No, ale je tady potřeba, že ty vývojáři musí trochu změnit ten styl práce. Dneska jsou opravdu zvyklí na ty on-clicky a tak k těm prvkům. Dneska při použití toho Content Security Policy se musí vlastně nasadit posluchače událostí na ty jednotlivé prvky a z těch externích skriptů teprve tam ty posluchače. Já jsem nějak pochopil, že se dá nastavit i ty policy i na kaskádový styly. Případně se dá omezit, že můžu povolit ten třeba eval, nebo povolím některé ty části těch funkcí, to znamená třeba zakážu eval, zakážu skript, ale povolím něco z toho. Jo, existuje tam direktiva options, kde se dají tyhle ty nastavení ještě doladit, ale ty jsi narazil na ty kaskádový styly. Ta politika neslouží jenom proto, aby zabránila cross-site scriptingu. A je to opravdu jediná věc, která dokáže vymítit cross-site scripting z internetu. Fakt to dokáže. Takže jde o to, aby to vývojáři začali používat. Musí začít od začátku při vývoji, no. Problém je tak ještě v těch vývojářských nástrojích. Dneska máte grafický prostředí, kde si natáhnete prvky a vypadne vám kód. A ono to tam nasází ty onkliky a co s tím chcete dělat. Takže nejdřív se musí změnit vývojový nástroje, pak se změní vlastně ten přístup k téhle politice. To jsme ale odbočili. Já jsem chtěl říct, že ta politika není jenom proti cross-site scriptingu. Máte krásnou zranitelnost třeba na nějaký web, vezmeme PHPBB forum. Prostě fora, jsou jich 100 tisíce na internetu. A oni vám umožňují vkládat do příspěvků obrázky, externí obrázky. Vy si na web uložíte obrázek a do toho fora řeknete, tady si šáhni ke mně pro obrázek. Už jenom díky tomu, že jste schopný vložit do toho fora takhle odkaz na váš externí obrázek, tak jste schopný krást hesla uživatelů. Moc pěkný útok. A ta politika dokáže zabránit i tady tomu.
Protože ta politika neříká jenom, že skripty můžete načítat z určitých umístění, ale vy tam definujete, odkud můžete načítat ty kaskádové styly, odkud můžete načítat fonty, odkud můžete načítat obrázky a prostě různé věci, různý ten obsah. Takže zase jediná věc, jak zakázat, aby vám tam útočník někam dal obrázek. Jo, prostě máte jasně povolený uložení obrázků a ty prohlížeče uživatelů vám nic jiného neotevřou. Ještě k tomu, s tím, mě zajímalo tím obrázkem, jak můžu ukrát. No, to je takový pěkný fígl. HTTP autentizace vám asi není cizí. A teď si představte, že vy si na svém webu chráníte obrázek HTTP autentizací a ten obrázek dáte do té diskuze. Co se stane, když někdo navštíví tu diskuzi? Jo, ono vyskočí autorizace. Vyskočí autorizace, vy tam jste schopný napsat větu, jako nějakou, ať se autorizuje, protože něco, a uživatel vám tam zadá jméno, heslo a vy si to na svém serveru uložíte. Hele, a nepředvyplní to i prohlížeče s jménem, heslem toho, ne, vlastně ne, tam, on, tam bude jiná doména. On ví, že to je vlastně cizí web, tak tam, tam se to nestane. Ale tam lidi, člověk, to, jako, já myslím, že tam je 100% úspěšnost. Tak tohle budou takový ty triky, který prostě budou fungovat vždycky, jako to prostě... Vždycky nebudou. Takhle, dokud budou moct lidi se dostat k tomu prvku, tak budou moct vždycky jako je přesvědčit, že tohle je ten správný prvek, jako. Jo, sociotechnika bude vždycky nejúspěšnější, to souhlasím. Tak. Potom ještě jedno velký téma, když už jako mluvíme o hackování, je autentizace a autorizace. My už jsme to tady jako nakousli s tou MD5. Co se týče těch hesel, jako určitě jako je pořád ještě dost webů, který ukládají plaintextové nebo MD5-kové hesla, ale myslím si, že se to posunulo. Aktuálně tvoje doporučení by znělo jak? Na ukládání. No, no tak rozhodně ne v plaintextu, nebo ne. Já bych, když to vezmu z pohledu útočníka, já doporučuji ukládat v plaintextu. ale to byl samozřejmě vtip. Já si pamatuju poslední, že jako je dobrá backrypt šifra, ale ono se to vyvíjí, no, teď už je to jasně, zase kusek dál. To dívat se, aby ta šifra, aby to byl pomalej šifrovací algoritmus, protože MD5 tam ani tak nejde o to, že prostě spoustu hesel je, nebo těch hashů je dešifrovaných a najde to ten Google. To je to menší, pokud budete používat silný solený heslo, tak to nelousknete. Ale jde tam o to, o tu rychlost, která se neustále zvětšuje. Dneska není problém vzít 100 000 a pořídit si prostě klaster s grafickýma kartama, které vám budou louskat MD5 rychlostí 200 miliard pokusů za sekundu. To je prostě ukrutný číslo. A proto vy potřebujete nějakou pomalou hashovací funkci, že když si pořídíte tenhle ten prostě pořádný stroj na to krekování, tak budete schopni jet v řádu tisíců. Jo, takže je potřeba se dívat na to, jestli vznikají nějaké nové funkce a tak dále. Ono, Bůh ví, co bude jako v budoucnu, že tak ty kvantový počítače se nám blíží. A... Až přijdu kvantový počítače, tak je možné, že většina těch algoritmů bude úplně k ničemu. Ale oni naštěstí jsou ještě dost daleko, jako, že bych ještě byl klidný. Já možná odbočím, mně se líbila taková jedna myšlenka. Jestli, proč vůbec ukládat hesla? Jako, ono to sebou přináší strašně moc komplikací, jednak my se o ně musíme starat, musíme je mít bezpečně uložený. Ve chvíli, kdy nám je někdo ukradne, tak máme problém. Proč ty hesla vůbec mít? Ta myšlenka spočívá v tom, že jak funguje zapomenutý heslo. Vy přijdete na ten web, řeknete zapomněl jsem heslo a přijde vám mailem odkaz, na který vy kliknete a heslo si můžete resetovat. Tak proč neudělat tohle to, že místo přihlášení vy se zaregistrujete a budete mít uloženou jenom mailovou adresu. A potom, když se budete chtít přihlásit, tak zadáte e-mailovou adresu, přijde vám odkaz, vy na něho jenom kliknete a jste přihlášeni. Jo, takže dostane se do té aplikace pod vaším účtem jenom ten, kdo má přístup do mailu a nepotřebujete žádný hesla. Jo, tím pádem vy jako uživatel si nemusíte pamatovat prostě složitý hesla všude jiný. Vám stačí jedno prostě velmi složitý heslo do mailu. No, to je ale zároveň je to single point of failure, protože ty maily nemají jako zajištěný, jak rychle dojdou. A zároveň minulý díl jsme si tady povídali o mass mailingu a ve chvíli, kdy si jako ten server poškodí reputaci nebo prostě zaneřádí si doménu, tak ty maily začnou padat do spamu nebo přestanou být jako doručovaný. A jako v tu chvíli to je velký problém, protože se nikdo nepřihlásí. Potom varianta třeba kód v SMS a tak, že? Ale jako ta myšlenka se mi fakt líbí, protože... No,
A druhá další možnost je ověřování proti nějaké externí autoritě, jako je Google nebo něco takového. Ale ještě k tomu mailu, tam je jako ještě jiná věc, která je podle mě docela podceňovaná, že vlastně bezpečnost většiny organizací nebo firem je vlastně závislá na tom, jak mají zabezpečený mailový server, jo. Protože většina cloudových poskytovatelů má nějaký připomínání hesla, certifikační autority jsou zase na nějaký heslo. Takže vlastně jako dneska to jak mám zabezpečený SMTP server, mi znamená, jak je zabezpečená ta firma. A u většiny organizací, pokud prostě budu schopný se dostat na jejich exchange server, tak já vlastně v té firmě můžu dělat všechno, ke všem datům se v podstatě dostanu. Jo. A já si myslím, že tohle je třeba věc, která je hodně podceněná. A ještě druhá věc je třeba problém, když mám potom, že je třeba jedna doména závisí na druhé doméně, ta závisí na třetí doméně. A v tomhle ten řetězec, takže já mám třeba zabezpečený exchange server, akorát jsem zapomněl, že mám někde na seznamu tu doménu, jako a vlastně to celou tu bezpečnost, celá toho, jak mám zabezpečený všechny ty bezpečně analyzovaný, autorizovaný cloudy, kde prostě tam mi to prošli ty experti, závisí na tom, jak někde nějaká majitelovo doména na jeho počítači, protože to před 10 lety registroval na nějaký svůj e-mail, o kterém už ani neví, že ho má, jo. A to je třeba jako jedna z věcí, jak ta bezpečnost té firmy může padat, jako a hlavně si to člověk neuvědomí. Jako. Jako tady nezbývá než souhlasit, ale to by vydalo na další samostatný díl, jako to je, do toho asi nebudeme zabíhat. Další věc je, že třeba taková firma může být zabezpečena tak, jak je zabezpečena jejich kancelář, kde mají ten exchange. Jako. Mm-hmm. Ještě možná s tím přihlašováním bez hesla, nevím, jestli si to pamatuju správně, mám ten dojem, že moje ID teď vyšlo s nějakou službou, kde máš mobilní aplikaci. A vlastně ve chvíli, kdy si ji spáruješ vlastně s tím svým účtem u moje ID, tak oni tě dokážou, myslím, když ten web má implementovaný ten způsob přihlašování, tak se můžeš přihlašovat bez hesla jenom tím, že vlastně když vlezeš na tu sajtu, tak ti tady vyběhne jako otázka, jestli seš to ty, jestli se tam přihlašuješ, seš to odklopneš a seš přihlášený prohlížeč, jo. Mám ten dojem, že ten princip nějak takhle. Tak já třeba se snažím většinu věcí autorizovat třeba proti Google službám a ty Google služby mám normálně dvoufaktorovou autorizací na mobil, jako buď SMS-kou, anebo mám i tu aplikaci, jako takovou tu Google Authenticator. Google já považuji za dobrou volbu, protože on má opravdu tu bezpečnost řešenou dobře, že když vám někdo ukradne účet, tak jste schopni se ho domoct. Prostě máte tam přeci jen potvrzení ještě na telefon a já nevím co. Tady bych opravdu při výběru mailu dával hodně velký pozor a bral na nějaký doporučení nebo nedoporučení, ale sakryž to slovo správný, zkušenosti uživatelů, kteří na tom webmailu přišli, nebo webmailu, freemailu a podobně, přišli o svůj účet, jestli se ho domohli. Protože máte opravdu spoustu firem, který mají na freemailu svoje firemní účty a útočníci jim to opravdu ukradnou. A ty firmy jsou prostě, ty můžou skončit skoro. Jo, jenom kvůli tomu, že se přišli o svůj účet na tom freemailu a nemůžou ho dostat zpátky. Ta firma, co provozuje ten freemail, řekne ne, jako... Tak to naštěstí freemail nepoužívám, ale je spoustu firm, které to používají. Spoustu firm to fakt dělá a já dostávám opravdu žádosti skoro každý den, jakože opravdu ukradli jim účet a jako fakt, jo. Ty společnosti, co provozují ty maily, tak na ně nereagují prostě, protože oni zase se brání sociotechnickým útokům. Oni v těch společnostech prostě jsou zvyklí, že jim tam neustále volají útočníci a chtějí získat cizí hesla. Takže oni na to nemůžou reagovat. Ale potom je problém, že se, když někomu kradnou účet, změní mu heslo, změní mu kontrolní otázky, tak ten uživatel má smůlu. No tam je jako jiný ještě problém, a to je, když mi odejde zaměstnanec, který tenhle ten účet obsluhoval, tak může odejít i s tím účtem, jako, což je jako, takže třeba my používáme Google Apps jako placenou službu, kde tohle nehrozí. No. No, možná ještě teda k těm heslům. Takže bcrypt s nějakým, vlastně tam to solení je přímo jako součást toho algoritmu. Tak ten pořád jako je ještě bcrypt odpovídá. Já přemýšlím, co používáme. My to je takový ten, co se to pouští hromadu krát dokola. Jo. No, tak to používáme flexibilně. On je ještě jedna varianta. To je strašně povalé, jako. A tam je ještě jedna varianta, která je zase paměťově náročná, ne? To je...
Jako takhle, matematik nejsem, takže úplně zas do tohohle bych nezabíhal. Jo. Budem důvěřovat Wikipedii. Mně se docela... Ano, oni tyhle ty pomalý hešovací funkce mají takový názvy, jakože se ani nedají snad zapamatovat. Jo? To je taky to BKCSP. To je to, myslím, používáme. Používáme Backrit, ale to nevím, jak se to jmenuje, BKCSP. XYZ. Dávají tomu opravdu. A tam právě se to pouští ty drahy jako dokola třeba 1000x. A dá se nastavit, kolikrát se má pustit. A to je to, co používáme ve FlexiB, protože nic není dostatečně bezpečný na běhu. Takhle u většiny, samozřejmě, když je třeba autorizace REST API, tak tam to nejde. Tam používáme jakoby méně bezpečnou to ukládání. Protože kdyby se to dělal s každým požadavkem a trvá to půl vteřiny, tak bychom počítali jenom hashe. Ještě, co se mi strašně líbilo na tom školení, jak ten jsem byl u tebe, je, jak jsi vysvětloval, jak fungují Rainbow Tables, protože já jsem měl úplně jinou jako představu. Jsem myslel, že jako je to tam fakt jako vždycky vezmu nějaký zdrojový řetězec, k tomu si vypočtu ten hash a že to je prostě jenom předpočítaná jakoby tabulka jedna ku jedný, jo. Což ale jako, ono je to daleko chytřejc vymyšlený. Vajsnul bys si to tady jako vysvětlit. Jasný. Bez tabule. Určitě, ale já to vezmu trošku ze široka, jakože proč vůbec používáme Rainbow tabulky. Protože ve chvíli, kdy nemáme Rainbow tabulky a někde ukradneme z databáze hash hesla, tak potřebujeme zjistit původní heslo, ale hashovací algoritmy jsou jenom jednosměrné. Když z hesla uděláte hash, tak už nemůžete z hashe udělat heslo. Hash můžete udělat klidně z 2GB souboru, uděláte 16-bajtový hash. A kdyby se někomu někdy podařilo z těch 16 bajtů udělat, obnovit vlastně ten původní 2GB soubor, tak by to bylo na Nobelovku. Měli bychom skvělý kompresní algoritmus, který dokáže udělat z čehokoliv všem pár bajtů. takže to opravdu nefunguje, je to jednosměrný. Tak jak útočníci vlastně, když mají hash a na serveru je uložen jenom ten hash, ne heslo, tak jak oni to heslo získají? Oni můžou jet buď brute force, kdy budou zkoušet všechny možné variace hesel, jakože třeba udělat hash ze slova AAA. A porovnají ty hashe. Pokud jsou hashe stejný, má to heslo. Pokud nejsou stejný, musí vyzkoušet AAB. Zase porovná hashe a tak jede dál tím brute forcem. A to je to, co jsem říkal, že není problém postavit počítač, který vám pojede 200 miliard pokusů za sekundu. A pokud vy budete mít silný heslo považuji takových 12 až 15 znaků a vejš, a ještě k tomu komplexní, to znamená malá abeceda, velká abeceda, čísla, případně nějaký speciální znak, tak vy nejste schopni to v rozumném čase, prostě v reálném čase prolomit ten hash, protože tam byste museli udělat x bilionů prostě těch kombinací. Takže je vidět, že ten brute force prostě je časově velmi náročný a nereálný. Z toho důvodu tady právě máme Rainbow Tables, což je tabulka, kterou někdo předvygeneroval v cloudech na velkým výpočetním výkonu. A ano, jak tady od tebe padlo, skutečně si spousta lidí představuje Rainbow tabulky jako dva sloupce, kde je to jedna ku jedný hash heslo. Je to Rainbow tabulka taky. A vy se zeptáte, vy máte nějaký hash a té tabulky se zeptáte. Potřebuji vědět heslo. A v té tabulce se to vyhledá a hned vám to řekne heslo. Takže čekáte prostě ani ne vteřinu a máte výsledek. V čem je tady ale problém? Pokud vy byste chtěli udělat Rainbow tabulku pro komplexní hesla z malé abecedy, velké abecedy a čísel a měly by tam být všechny osmiznakový hesla, tak na heslo budete potřebovat 16 bajtů na ten hash, budete potřebovat 8 bajtů na to heslo, tak to máte 24 bajtů na záznam. Když si dáte 62 různých těch znaků na osmou, tak vám vyjde nějaký key space. Když ho vynásobíte 24 bajtama, tak zjistíte, že na takovou tabulku budete potřebovat 5000 tera. To je nereálný, to nejde. Takže takhle ty Rainbow tabulky opravdu nefungují. Ono, když to řeknu v jednoduchosti, tak představte si, že máte 4 znakový hesla a k těm 4 znakovým heslům děláte 4 znakový hashe. Tak když budete mít všechny 4 znakový hesla, tak to znamená, že ty 4 znakový hashe musí být na straně hesel taky. To dává smysl. To znamená, že hash může být na straně hesla i na straně hashů, tak proč neudělat jakože víc sloupců? Vezmeme heslo, zahashujeme ho a řekneme, že ten hash je sice hash, ale že to bude taky heslo. A zahashujeme ho znovu. A zase znovu. A uděláme třeba miliony sloupců. No a potom všechny sloupce, které jsou veprostřed,
můžeme zahodit, protože nepotřebujeme, jsme schopni je dopočítat a necháme si jenom ten první a poslední sloupec. Když potom budete, někde ukradnete v hash ABCD a budete ho hledat v té tabulce, tak se podíváte v tom druhém sloupci, ten poslední vlastně, jestli tam je to ABCD. Pokud není, tak to ABCD zahashujete, vypadne vám 1, 2, 3, 4 a podíváte se, jestli v tom posledním sloupci 1, 2, 3, 4. Pokud není, tak 1, 2, 3, 4 zahashujete a to tak dlouho, až to najdete v tom posledním sloupci. Ve chvíli, kdy to najdete v posledním sloupci, víte, na jakém řádku máte to heslo, a jenom si zjistíte, kolikrát už jste teda hashovali, zjistíte, kolik sloupců jste vyhodili, odečtete to od sebe a tolikrát zahashujete to první slovo a dostanete se k tomu heslu. Takže takhle ve skutečnosti fungují Rainbow Tables a u nich je strašně důležitý kompromis mezi tou šířkou a výškou. Protože čím vyšší ta tabulka bude, tím to bude potřebovat víc místa na disku, čím to bude širší, tak na místo na disku to nešahá, protože ty sloupce se vyhazují, ale vy musíte tolik víckrát hashovat, takže zase by to bylo ještě nějaký nalezitelný zase v reálném čase. Kolik se používají takový jako typicky? To budou nějaký 10 tisíc, ne? Ty šířky. Ne, to jsou opravdu, to jde k milionům. K milionům. Uh-huh. Ve chvíli, kdy čekáte 14 dní na to heslo, tak to má nějaký miliony. Jo, těch 14 dní ještě rozumný. Potom, kdybyste ještě přidali další sloupce, tak už by to trvalo zase roky, to hledání, takže to už je nereálný. A taková tabulka se potom vejde třeba do 2 tera, jo, bez problému. Nějaký limity ty Rainbow tabulky mají a na ty limity narazíte právě při hledání toho kompromisu. Když dorazíte k heslům, které mají 10 znaků a jsou komplexní, tak najednou už hledáte buď strašně dlouho, anebo je to tak velký, že to nemáte kam uložit. Takže 10 znaků na Rainbow Tables je limitní. A zeptám se, dá se Rainbow Tables použít jakoby předpočítaný někým jiným na hesla, které jsou jakoby osolený per to heslo, jako, nebo? Teď bude záležet, jak je dlouhá ta sůl a jak je dlouhý to heslo. Takže dobrý volit další sůl. Určitě. Pokud budete mít sůl, která má 4 znaky a k tomu si dáte 4 znakový heslo, tak máte 8 znaků. Uh-huh. A to v té Rainbow tabulce najdete. Uh-huh. Pokud si dáte 10 znakovou sůl a k ní si uživatel vloží jenom nějaký slabý 5-místný heslo, tak už byste potřebovali Rainbow tabulky na 15 znaků. Jasně. To už neexistuje. Takže používat salty fakt víc jak 10 znaků, aby... Určitě. To mi nikdy nenapadlo, jakože, že... Mně tohle připadlo právě jako zajímavé, no, ty Rainbow tabulky, no. A ještě jedna věc, a tím si myslím, že bychom to mohli pro dnešek jako uzavřít, i když by se dalo povídat daleko díl. To je nebezpečnost trvalého přihlášení, jo? Což jsou vlastně takový ty zaškrtávátka u přihlašovacího formuláře, nechte mě přihlášený na tom webu, což je strašně sexy pro uživatele, že jako to zmenšuje frekvenci toho přihlašování jakoby pro něj. Pro uživatele skvělá volba, pokud chce nějakou přidanou hodnotu. No. Jako dneska máte spoustu uživatelů trvale přihlášených na Facebook. Není to tak dávno, co Facebook měl zranitelnosti cross-site request forgery a stačilo, že vy jste byli trvale přihlášeni na Facebooku a prošli jste se po internetu a pak jste se podívali na svoji zeď a tu jste měli plnou porna a prostě co všechno jste kde lajkovali a sdíleli a přitom jste to nedělali. A jenom tím, že jste se prošli po internetu a jste tam trvale přihlášený, tak ty weby prostě to dělají za vás. Zneužívají tu vlastně vaší sessionu, že jste tam přihlášení. Je to právě ten útok CSRF, Cross-Site Request Forgery, kdy webový server, který mu přijde nějaký request, tak on mu slepě důvěřuje, že vlastně přišel od vás, tak mu věří a provede to. Jenže ono to nemusí být vždy pravda. Představte si, že vám nějaký get požadavek, kde máte parametr v URL, třeba vezmu něco z praxe, přesměrování pošty. Jo, ve webmailu máte požadavek, přesměruj mi poštu, ať mi chodí kopie někam jinam. Budete to mít jako get požadavek, který bude na adresu nějaký script resend a bude tam parametr new email rovná se a ta e-mailová adresa. Teď si vemte, že ten útočník vezme tuhle tu URL adresu, udělá na svojí stránce obrázek, takže tak img src a vloží tam zdroj obrázku zrovna tohleto, tu adresu s tím přesměrováním pošty. Vy navštívíte tu jeho webovou stránku a co se stane? Váš prohlížeč bude chtít ten obrázek, tak té aplikaci řekne, posílej mi poštu. No, ta aplikace to udělá. CSRF. A opravdu tohle to fungovalo snad na všech českých webmailech. Fakt? Teď loni to bylo objevené na PayPalu. CSRF. Prostě,
na PayPalu, vy jste navštívili stránku útočníka, změnila se vám kontaktní e-mailová adresa. Dopady si dovedete představit. No, to je jasný. To si útočník potom jenom nechá vygenerovat, že zapomněl heslo, jemu přijde prostě nový heslo a jeho, vaše peníze jsou jeho peníze. Akorát, že tohle ještě to není specifický, obecně CSRF na, jakoby na trvalý přihlášení, to můžou být přihlášené jako i na 10 minut, protože tam zrovna jsem, nebo můžu otevřený tab. A jasně, to, ale ten útok CSRF tam je, nebo je tam nějaký rozdíl mezi jako trvalým přihlášením a krátkodobým ještě? No, je v tom, že buď jste zranitelný 10 minut, nebo celý rok v kuse. Což jsem většinou ten celý rok. To jsem celý rok, protože ten Facebook měl přihlášený furt. Jako. No, a to mě teda překvapuje, že Facebook fakt měl takovýhle jako jednoduchý CSRF tak útok. Ono, jako. Ono to máte do dneška. Ne teda já odbočím od CSRF, ale Facebook, ty jeho, já nevím, všechny ty like buttony a všechno, tak to je ve formě iframe. A když to vezmete, že je to v iframe, tak vy můžete ten iframe vzít a dát kamkoliv a udělat ho průhledný. A pod něj dá něco, takže máme tady typický clickjacking. Takže Facebook, všechny tyhle ty jeho sociální prvky jsou zranitelné na clickjacking. To znamená, vy můžete být na webu, kde si čtete něco o rybách třeba, a klikáte tam něco, posouváte a přitom pracujete se svým Facebookem. Jenom si myslíte, že děláte něco úplně jiného. Takže ano, Facebook, CSRF už má teda ošetřený, ale ten clickjacking je jeho velká slabina. A on se tomu moc bránit nemůže, protože to má v těch iframech. Jako tam jenom nějakým omezením kaskádových stylů, ale ve chvíli, kdy přesto dá něco, co kliká a není vidět, tak je to furt typicky, že to dělá jeden pixel, jo, že ho vezmu, jakmile kliknu, tak on tam hodí ten iframe o velikosti jeden pixel, zrovna tam, kde mám myš, kde jsem kliknul, já kliknu do něj a když spustím myš, tak to zase zmizí, že jo. My jsme si na školení dělali takový útoky, že vlastně jezdíte myší a ten iframe vám jezdí furt pod myší. Přesně jedenkrát jeden pixel a ať si kliknete, kam kliknete, vždycky kliknete, kam chce útočit. Tak já budu ten zlej, protože už se nám naplnila hodina a uzavřu to. A myslím si, že to bylo takový hezký návodný. Já jsem na Romanově školení byl, můžu ho určitě doporučit. Je to teda týden je člověk jako v trapu, ale může si šáhnout na všechny ty věci jako zblízka a je tam dost času na to si to odzkoušet a je to takový jako otvírák očí, co se vlastně všechno dá dělat, no, co se jako nemá podceňovat. Možná, Romane, jestli na sebe dáš nějaký kontakt případně? Dobře, když tak necháme to putovat v titulkách. Tak jo. Tak jo, takže díky, že jsi přišel a zase někdy. Tak já vám taky děkuju za pozvání a ahoj. Ahoj. Ahoj.